Cílem oblíbených turistických vycházek bývá zámek Veltrusy s krásným nádvořím a parkem. Bohužel interiéry zámku nejsou přístupné od roku 2002. Zajímalo nás, zda bude v letošním roce pokračovat záchrana této významné kulturní památky v sousedství Kralup. Máme pro milovníky Veltrus příznivou zprávu, protože jsme z programu záchrany architektonického dědictví obdrželi prostředky na opravu hlavní zámecké budovy a také na obnovu historických skleníků v zahradnictví. A můžeme se těšit, že tedy například toto lešení za námi už brzo zmizí? Tak brzy to asi nebude, protože ta obnova, pokud vše půjde dobře, bude trvat 4 roky. Ale doufejme, že práce, které budou podstupovat samozřejmě od zajištění statiky, obnovy krovů, půjdou takovým způsobem, aby lešení mohlo být odstraněno třeba i v kratším termínu. Takže prohlídka zámku bude možná až po té rekonstrukci? Bohužel až po skončení rekonstrukce, protože v současné době mobiliář je odvezený ze zámku a bude instalován až po dokončení té technické opravy objektu. Zatím si mohou zájemci prohlédnout alespoň historické skleníky? Ano, v současné době nabízíme prohlídku historických skleníků, které jsou opravdu unikátem, co se týká způsobu vytápění a jsou unikátní i proto, že se od doby chodků používají neustále a současně za shlédnutí stojí i samotné zahradnictví, ve kterém se nacházejí, protože během sezóny jsou tam realizovány ukázky parkových a zahradních úprav, tak jak to tu kdysi za těch chodků opravdu bývalo. Tato prohlídka je komentovaná, je s průvodcem a těší se velké oblibě a zájmu. A kromě historických skleníků můžeme také už od loňské sezóny nabídnout výstavy sezónní v objektu bývalého špícharu. V současnosti připravujeme velmi zajímavou výstavu Čas starých pohlednic, která bude dokumentovat Veltrusy vlastně od doby, kdy se vůbec pohlednice začaly vyrábět a bude také dokladovat způsoby poštovnictví od 17. století až do století 19. Pěstitelé růží bude určitě zajímat, jestli tu opět budou moci navštívit výstavu růží. Ano, i v tomto roce se chystá výstava růží. Velice se na ní těšíme, proběhne 14. 15. července a budeme doufat, že klimatické podmínky umožní, aby tu byly vystavovány krásné exponáty v co největším počtu.